ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Lidé navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý skrý. Ale vy jste tady před chvíličkou instaloval několik vzpomínkových obrázků a takový poutavý billboardek na 17.89, co se tady dneska odehraje? Co se odehraje, netuším. Já bych sem chtěl přijít sem díky tomu magickému datu, který je 17. listopad 2017, takže v 17 hodin sem přijdu. Věřím, že pozvaní mý přátelé, kamarádi, někteří, kteří stáli tady kdysi v roce 89 s námi společně na náměstí, cinkali klíčema, zavzpomínáme a řekneme si, jestli jsme se dostali tam, kde chceme být, kde jsme chtěli být a cesta do budoucna. A věřím, že z dnešního setkání vy uděláte snímeček, který tady za rok bude mezi těma vzpomínkovejma. Richarde, viděli jsme, že je tady jedna svíčka, ta je na druhé straně. Vy se možná za chvilku přenesete a zapálíte svíčku svoji také. Myslíte, že sem občané svíčky mají nosit? No tak pokud jde o svíčky jako vzpomínku, nevím, já si tu jednu svíčku zapálím jako vzpomínku na to, co se stalo, protože jestli se nepletu, tak jak v roce 39, když tak mě opravte, tak v roce 89 při těch událostech byli zranění a i mrtví. Na ty zaspomínáme tady. Dobrý den. Tak je to taková vzpomínka více značná dneska. Já mám bohužel takový pocit, že věci, proti kterým jsme tehdy tvrdě protestovali a který jsme chtěli, aby zmizeli do nenávratna, se vrací jakoby v opačným, s opačnými znamínky.
nejrůznější skupiny, nejrůznější mediální citové vydírání, snaha prostě nás přesvědčit, že naše vyjadřování musí být korigováno jakousi snahou být pevnou součástí toho či onoho bloku. Mně to připadá skutečně, že se vracíme bohužel do značné míry do té situace, která tady byla před rokem 89, až na to, jak říkám, jde o opačná znamínka. Všichni ti Jandové a podobně se nás pokoušejí přesvědčit, že svoboda slova musí být ohraničena nějakým způsobem. Nastupuje tu politická korektnost a se možný další věci, s kterýma já bych se hrozně nerad smířoval, kdyby to pokračovalo a gradovalo dál a dál. Čili z tohoto strach prostě mám. Druhá věc je, že se mně zdá, že život je čím dál víc paralyzovaný. Existuje takový bonmot, že kdyby se měla stavět dálniční síť na západě dneska, tak už by se to nepovedlo k nejrůznějším překážkám administrativního typu. Čili já ten vývoj vidím s značným zneklidněním z mnoha důvodů a z mnoha hledisek a doufám, že prostě po této stránce se lidi buď zepřou, anebo aspoň udrží to, co je teď. To není ideální, ale rozhodně lepší, než kdyby ten vývoj v tomto směru pokračoval dál a k horším a k horším. Takže pane doktore, jsme na Rynečku v Chrudimi, na takzvaném Reslově Rynečku, jak říká pan Herbst. Co na to říkáte, na tu účast? Není to zas tak hrozný? Tak já si myslím, že když lidi přijdou na takovýhle akce, tak je to důležitý a já jsem rád, že jsou tady hlavně i mladí lidi, protože ty události nezažili nejenom v 39., ale i v 89. a je nutné si to připomínat. A já jsem jako velmi rád, že zrovna v té době jsem byl ve třetíku na vysoké škole, tak jsem to zažíval úplně naplno. Takže vy jste byl v Hradci nebo v Praze? Já jsem byl v Hradci Králové a byl jsem ještě navíc na vojenské škole a tam to bylo zvláštní, že vlastně na těch vysokých vojenských školách začínala jako ta revoluce až o měsíc později, to se vůbec neví, kdy vlastně 17. listopadu to propuklo na civilních fakultách, civilních vysokých školách a my vojáci jsme byli udržovaní stále v nejistotě a Hradecká fakulta potom 17.12. schválila určitou petici, kterou jsme vezli do Prahy na generální štáb na ministerstvo obrany a pak se k nám přidávali ostatní vysoké vojenské školy. Pár lidí přišlo, takže co na to říkáš? Věřil jsi tomu, když to jsem dával? Věřil jsem tomu a mám z toho velkou radost. Chtěl bych, pokud se nám podaří teďka během 5 minutek udělat takovou malinkou akcičku a třeba vás to překvapí, mě by překvapilo, kdyby se to povedlo. Jinak chci říct jednu jedinou věc. Lidi se mě ptají, jestli jsem spokojený s tím, jak je to dneska, jak žijem a jestli máme problémy. Tak já tvrdím za sebe. Já jsem spokojen a problémy, které máme, nebo když někdo hudrá na to, že by to mělo být jinak, tak já se ptám, co jsme udělali pro to, aby ten život byl podle našich představ. Je pravda, že spoustu lidí, kteří se takhle vyjadřují, že se jim to nelíbí a proč jsme zvonili, tak když se jich ptám, kde byli, když byly volby, tak mi řekli, no tam jsme ani nešli. A to je ten problém. To je všechno, co k tomu řekl. Já říkám, že jsem spokojený a šťastný. Problémy, které máme a na které lidi někteří žehrají, a teď budu mluvit o Chrudimi, tak tvrdím, že jsou to problémy, které jsme schopni řešit. Je to v nás. A já bych vás chtěl dneska tady a teď poprosit o jednu takovou drobnůstku, aby jsme, jestli to dokážeme Chrudimáci držet pohromadě, tak kdyby jsme se takhle do kolečka postavili a podrželi se na chviličku všichni za ruce a tak bych chtěl, aby to fungovalo na zastupitelstvu a podobně. Můžete to udělat, prosím, pěkně. Já vám za tady ten okamžik moc a moc děkuji.